Kapitola 0 až 20b, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš: Počítat budeme písemné sčítání. Takže pamatujeme si, že vždy počítáme ze spoda nahoru a od toho zadního sloupečku. Tak, první příklad. 4 plus 3 rovná se 7. Tady nic není, takže jako kdyby tady byla 0. 0 plus 1 rovná se 1. 13 plus 4 rovná se 17. Druhý příklad. 1 plus 6 rovná se 7. 0 plus 1 rovná se 1. 16 plus 1 rovná se 17. Další příklad. 3 plus 4 rovná se 7. 0 plus 1 rovná se 1. Nemusíme říkat jenom plus, můžeme říkat jenom a. 7 a 2 rovná se 9, 0 a 1 rovná se 1. Kdo chce a, říká a. Kdo chce plus, říká plus. 3 plus 5 rovná se 8, 0 plus 1 rovná se 1. Tím bychom měli spočítaný první řádek, ten druhý zvládnete, jenom bych se podíval tady na tenhle ten příklad, 5 plus 5, protože výsledek je 10, čili 0 napíšeme do sloupečku pěkně a jedničku do sloupečku před. Tak, tím bychom to měli zopakované, já si myslím, že to zvládnete, takže se dejte do počítání.